Tak to já vám řeknu. Když jsou zákazy vjezdu, jo. Nesmí tam auto, nesmí tam motorka, nesmí tam nákladák, ale je tam snad někde škrtnutá chobotnice? Není. Není. Já na chobotnici můžu všude. Další výhody, jo. Myslíš, že potřebuji někde tankovat? Počkej, tak jako chobotnice taky má hlad, ne? Ta se nají normálně. A čeho? Máňo, řekni. Ona nemluví teda, ale ta si prostě tady schroustá pár kaprů je v pohodě. Mm-hmm. Hele. Počkej, a to je sladkovodní ta chobotnice? To je sladkovodní to, oktopuska. Mm. No. Potom, další výhody. Není to, že musíš jako třeba každých 5-10 let mít auto. Chobotnici máš na celý život. Prostě ty s ní se dostaneš. Já tuhle tu chobot mám od takovýhle malý chobotničky normálně. To už jsi na ní jezdil, když byla jak malá. Jo. Aha. No a za druhý... Co? No, když někde něco. Co? Má chapadla. Jakože krade, jo. No. Jo, počkej, ty jsi si vycvičil, jakože krade. Prostě si to veme, víš? Já se na to otočí prostě. No, to tak, když někde něco, hele, to není to furt, ale... Je, takže už víme, že to, jako, za kým jdou ty krádeže, takže to krade ta tvoje chobotnice. No krade, já tomu neříkám krade, my si to půjčujeme. Jasně, to říkají všichni zloději, že si půjčujou. Jak všichni, to mě jako... A vracíte to potom? No, když si něco půjčíš, tak nikde není psáno, že to musíš vrátit, jako slovo půjčit. Není na jak dlouho, viď? Není na jak dlouho, jako. Mm. Co to je? Mm. Navíc tohle to je oktopuska, víš? To není jako, že by si o ní musela říkat, jako, že krade snad nebo něco, viď? Tady to má ráda, hele, pojď se, já ti ukážu. No, ukáž. Vidíš to? Jo. To má ráda. Jo, ale já úplně slyším, jo. A bývá náladová, hele, normálně. Mm. Jako, že se ti třeba zasekne a nechce jít? No, ale se třeba omotá někde, anebo hele, ji nechám samotnou doma, když jdu třeba do hospody. Mm. A to je pak naštvaná. A přicucne se mi normálně. Přicucne se mi třeba jako na stůl. Takže nebo k ledničce? Šuplíky, všechno, nebo ledničku prostě se mi přicucne. Máš blbý, když pak chceš jít do lednice a je tam chobotnice. Hmm. No je hezká, no. Je to prostě, je to sameček, teda já jí říkám, to je chobotnice, jo. Hmm. Protože to je chobotnice, jako, ale je to sameček. To je ten chobotnice, no. Teda, chobotničák. A on, chobotničák, a ono je zajímavý u těch chobotnic, ty to zjistíš normálně až v 10. roce. Že je to samec. A jak jsi to zjistil, jak to probíhalo? Hele, čuměl mi na fotbal, normálně. Jo, jsem přišel domů, hráli Teplice s Litvínovem. A já jsem přišel a jenom jsem také zahlíd a ono jako že nic, jako že se tam něco mm-hmm. prostě dělá. A fandil. Tak komu? Říkám, no ale ona fandila Teplicím a já říkám, to už jsem jí říkal Máňo, a říkám, hele Máňo, budeme k sobě upřímný, ne? Tak spolu strávně jako kus života. Nemusíš to přede mnou skrývat a ona, tak jsme si prostě zafandili Teplicím, no. Hmm. Bylo to krásné utkání tehdy, no a od té doby spolu chodíme i jako... Na zápasy, on tě tam odveze, viď? No, mě tam odveze, přiveze, oni už jí znají, kluci. Tak to zase máš dobrý, když třeba jako jdeš na nákup, to ona ti to odnosí, viď, ty nákupy. Hlavně, zase jsme u toho, jo. Pivo. Neutrácíš. No. Jasně. Ona si to vezme, hele šikovná, no. Tak kde se to takhle dá objednat, taková chobotnice? Ale člověče, to je zajímavý, to jsem si objednal normálně na internetu. Hmm. A já jsem původně hledal úplně něco jiného. Já jsem hledal prostě auto, nebo něčím, jako tak jsem potřeboval vystřelit auto. A najednou chobotnice na to. Našel jsem chobotnici, čověče. A musím říct, že jsem do teďka spokojený. Jo. Hele, nesere se to, je to spolehlivý, doveze tě to všude prostě, prakticky to nežere, že jo. Hmm. Je to dobrý, no. Tak teďka oni jsou jako samý, že jako Bavorák, Audi, my to házejí samozřejmě na hlavu, jako, že jo, chobotnice, tak oni takový jako, to jistě, že jo, jako, víš. Hmm. Ale já prostě chápu, že třeba do Brna mi to trvá trošičku díl. A tak zase ty nespěcháš, jsi umělec, veď, oni si počkají. V terénu, jo. Hmm. Jako sorry, kdo se dostane na kopec, že jo. Hele, a jak to máš třeba s technickou, jako? No to je horší normálně, byl jsem s ním na technický, tak neprošla emisema, ale no. Víš, jak to dneska řeší. No. Tam. Ona i ta chobotnice podmaže, viď? Jo. Chci si svíst? No! Tak hele, prosím tě, já ti ukážu, jak se to ovládá. Jak se na to leze? Normálně si tady, dej se tady si levou nohu, tak. Počkej, levou, aha. Aha. No. Je. Yeah. Vidíš to?
Ty, to je dobrý, hele, počkej. Hmm. Já si takhle můžu vzít to. Ty, a to je dobrý, ale ty, no. To je dobrý. Hele, zpátečka je, drbeš za sebou, takhle vzadu podrbeš, jo, dopředu. Ne, ne, bacha, to je zpátečka. Dopředu, normálně, pod levou nohou. Co je levá? Levá je ta blíž ke mně, jo. Ta? No, ale je tvoje levá, jo, tak, no, tak. A když seš zrychlý, tak jenom prostě takhle nohou, takhle udělej nohou, hele, takhle dělej nohou, jo. Ty jo, pozor, ale hustý, ty jo, co, hustý, drstý, no. To je drstý, a bacha, ono ti to, uklidni no. Se, ona kope, ona kope, bacha. Máňa. Dobrý, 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 Máňa, počkej, počkej, počkej. Ale mě to schazuje. Máňo, klid, klid. Na to pozná, hele. Máňo, klid. No tak. Máňa. Dobrý, ona bývá nervózní, víš, ona jak je málo vody, počkej. Tak ty kapři jsou dál. A ona je nervózní. Máňo. Ale počkej, radši stavec, jo. Uklidni si to. Ona je trošičku. Ježišmarja. Máňo, no tak, počkej. Uklidni si ty chapadla. No. No, hezký to máš. Tak líbí, no. Líbí, pěkný. Takže doporučuješ. Mhm. Pěkný.